vidět, že pohádku znáte. Tak já vám teďka povím jednu, kterou neznáte, ale určitě. A bude práce a za práci jídlo mňam. Všechno byly holky z naší školky senzační. Kde pak ty fajn holky jsou? A kde mají hračky svý? Ty naše lásky tříletý. Řekli jsme vám před školkou, bylo nám právě 6. Začalo další dívčí show. Ve škole Daniela, Michaela s Romanetou a taky Adriana, Mariana se Žanetou. A hlavně prýma Radka, kamarádka, co všechno ví. Tyhle ty holky byly naše bílý školní dní. Kde pak ty fajn holky jsou? A kde mají Žákovský naše lásky klukovský? Čau, řekli jsme čau před školou, táhlo nám na 15 a začalo další dívčí show. Taky bez vašárka přijde Klárka, Táně jak sen a taky Stenza Jenka v podkolenkách veselá jen. A všechny v sexy tričku postavičku měli ham, no prostě prýma štace, inspirace k maturám.